Nicméně já už mám vedle sebe na krátký rozhovor Marka Indru. Marku, dneska to bylo opravdu těžké utkání, nicméně jste dokázali Kladno v letošní sezóně poprvé porazit. Je to samozřejmě i díky tvé zásluze, protože ty si dal v dnešním utkání první branku. Jaké je tvé pohlednutí se za dnešním utkáním? Tak já jsem strašně rád, že jsme to takhle urvali, protože jsme si řekli, že bychom chtěli být do toho šestého místa. Pro nás by to bylo strašně důležité, že bychom si aspoň odpočnuli, protože to je náročný. A jsem rád, že takhle jakoby ke konci té základní části, že nám trošku stoupá forma aspoň a že se cítíme dobře. A doufám, že to takhle bude pokračovat dál. Skvělý výkon, díky kluci. Marek Indra. Gratulujem ke třem bodům a hodně cenému vítězství nad Kladnem. Tak samozřejmě Kladno, kvalitní manšaft. Začátek utkání trošičku z naší strany s velkým respektem asi k těm jménům, kteří za to Kladno hrají, ale myslím si, že od toho prvního gólu jsme se Kladno vyrovnali. Myslím si, že druhá třetina proběhla z naší strany úplně perfektně. Třetí třetině tam byla škoda, že jsme neproměnili tu přesilovku dlouhou i tu přesilovku 5-3. Tam jsem si myslel, že přečteme trošku líp, ale přečetli oni nás. Pak vlastně snížení na 2-1 a v závěru vlastně jenom bojovnost a umlácený výsledek 2-1. Tu bojovnost to asi můžeme zdůraznit, protože ta obětavost a ten důraz vlastně tam dneska byl opravdu z prostějovské strany velký. Tak bez toho to nejde, takovýhle zápasy s Budějkama jsme tam, že u třetího gólu nám chyběl krok, jo, takže tam trošičku ta bojovnost nám chyběla třeba v těch důležitých situacích, když ten zápas byl dobrý s těma Budějcema, ale dneska jsme to prostě vynahradili a ta bojovnost tam byla pak v tom závěru extrémní, tam kluci skákali po hlavách, aby to všechno pochytali a přineslo to ten výsledek 2-1. Zeptám se na vaše hodnocení výkonu Pavla Kantora, protože ten to dneska hodně držel. Tak proto je Pavel tady, aby nám pomohl samozřejmě, takže já si myslím, že je velká opora podávat na standardní výkony a budeme si přát, aby mu to vydrželo. Jak důležitý byl ten první gól? Jak jste říkal, začátek byl trošku možná ustrašený a pak ten první gól to zlomil? Ten první gól nás trošku uklidnil, protože jsme šli do vedení a najednou jsme se začali trošku věřit na kotouči, začali jsme napadat jejich obránce, kteří začali chybovat trochu a vytvořili jsme si nějaké šance. A říkám, přineslo se to potom i do té druhé třetiny. Nemám ještě konečně výsledky ostatních stadionů, každopádně Ústí má jenom bod z dnešního zápasu a Třebíč tam se prodlužuje, takže ta šance na tu elitní šestku a na to první kolo playoff tu je. Tak já už ty výsledky vím, Třebíč vyhrála ve Frýdku, takže jsem to ani nepočítal, jak to vychází bodově nebo nebodově. My prostě teďka na konci vlastně sezony doháníme to, co jsme trošku postráceli kolem těch Vánoc a nemůžeme prostě spoléhat na to, že nám teďka ty výsledky budou hrát do karet. Soustředíme se na sebe, na ten poslední zápas a uvidíme, jak ta základní část dopadne. Tak jo, děkuju, ať to vyjde. Velmi cenné tři body, to asi za prvé, takže gratulace samozřejmě. Výhra nad Kladnem to není každý den. Tak určitě ne, ale my jsme si věřili na dnešek a řekli jsme si, že prostě to musíme urvat srdíčkem a to se nám naštěstí teda podařilo a jsem se za to strašně rád. Podařilo se to opravdu asi urvat srdíčkem, protože ta obětavost prostějovských hráčů tam byla dnes velká, tam to asi táhl jeden celý tým. No určitě, tak to je pak znát, když prostě tam všichni skáčeme do střel a pomůžeme Kantimu a prostě ta sebeobětavost je prostě tam vidět a jdeme jak jeden hráč, tak to je úplně skvělý a ještě do toho fanoušci, kteří dneska přišli, tak jim musím strašně poděkovat, protože to byla superová atmosféra. Jsem opravdu za to rád, že takhle jsme to urvali. Přesto první minuty velký tlak Kladna a pak najednou čistá jasná blesk, váš gól. Zkuste ho popsat. Tak tam byl Luňa s Matesem, Venkrpcem v rohu, bojovali tam o půk a Suprově to tam vybojovali a Mates mi to dával před bránu a já už jsem nad něčím nějak moc nepřemýšlel, vystřelil jsem to a naštěstí to tam padlo. Čem je Kladno takhle? Snažili jste se dávat si pozor na ty velká jména, které hrají za Kladno, anebo prostě na celý tým a hrát si svoji hru? Já myslím, že ani ne, tak jako už jsme proti něm hráli, že jo, tak
jako určitě víme, že to jsou výborní hokejisti a mají toho spoustu odehraného, ale jako kdyby jsme právě měli tenhle ten respekt, tak proti něm ani nemusíme hrát. A, takže si myslím, že jako vůbec. Prostě jsme hráli, jako věděli jsme, že to je strašně silný tým a že budeme přesně muset padat do rána všechno a tak se to povedlo. No. Třebiči, Ústí nebo Dovali za 3 body, takže šance na 6. místo žije a je poměrně velká, takže s čím pojedete na Slávy? No úplně s tím samým asi, co jsme tady dneska předvedli s Kladnem. No. Jako myslím si, že ta Slávě je hratelná, neříkám, že by to byl nějaký lehčí soupeř, tady se nedá říct týhletý lize, že by byl někdo lehčí a někdo těžší, ale dost si věříme, takže myslím si, že když takhle budeme hrát jako dneska, tak že to zvládneme. Zkuste mi ještě z vašeho pohledu tak nějak jako vnímat ten rozdíl nebo připomenout ten rozdíl pro vás, pro tým aktuálně, hrát předkolo a hrát to první kolo. Tak ten rozdíl je v tom, že bychom si hlavně odpočili, kdybychom byli do té 6 a nabrali síly a asi bychom se určitě i cítili líp, že bychom prostě tady teďka nemuseli bojovat o to předkolo nebo vlastně do toho hlavního playoff a hlavně ten odpočinek jako no. Tak jo, tak ať se to povede a gratulujeme ke 3 bodům dneska. Pavle, tak dneska jsi opravdu zachytal, zvlášť začátku utkání a potom vlastně i v té třetí třetině to najednou začalo se sypat po tom gólu na 2-1, tak jak hodnotíš ten duel? Jo, tak měl jsem poměrně hodně práce, ale já to mám radši, než když na vás jdu 4-5 střel za třetinu, je to lepší, člověk se udrží v tempu a zase na druhou stranu si myslím, že to nebyly úplně gólovky až na pár výjimečných situací, takže mě se chytalo dobře dneska. Jsi schopen vnímat těch daných situací, v nějakých situacích, kdo zrovna je na ledě z kladenských rytířů a kdo na tebe střílí, přece jenom ty jména, tam jsou samozřejmě hodně zvučná. Jo, tak já znám z extraligy vlastně Petra Tona, s Jirkou Burgerem jsem hrál ve Vítkovicích dokonce, takže toho znám i z tréninku, takže Petr tenkrát taky, takže tyhle ty hráči samozřejmě, který toho mají hodně odehráno a jsou to výborní střelci, výborní hokejisti, tak na ty si člověk musí dávat trošku větší pozor, ale jinak nějak extra speciálně ne. Předpokládám, že dneska můžeš být spokojený s tím, jak ti pomáhal tým a obrana, protože ta obětavost tam byla velká. No, tak to samozřejmě to je bez debat, ale to by mělo být samozřejmě, pokud tady bojujeme o to, o co bojujeme, tak prostě bez tohohle to nejde, bez toho se nikam nedostaneme a výborně, samozřejmě kluci odehraný výborný zápas a doufám, že to dotáhneme. No. A ještě k tomu gólu jedinému, který tě obral o tu nulu? No, tam já jsem si hlavně hlídal tu tyčku, protože tam objížděl někdo bránu, já jsem si hlídal, aby mi to tam nezasunul rovnou a on to nahrál před bránu tomu Klozovi, já jsem se nestihl už přesunout, ale on to stejně výborně trefil do šibenice, takže bych to asi stejně nechytil, no, ale samozřejmě mrzí mě to, že jo, to golman vždycky říká, že to je jedno ta nula, ale tak podle mě to každýho mrzí, ale jak říkám, pro nás jsou v tuhle tu chvíli důležitý ty 3 body. A ještě důležitější budou na Slávy, takže jak to vidíš s tím koncem VSM ligy a s tím bojem, možným bojem o 6. místo? Jak jsem říkal, jako pokud chceme hrát o tu 6, jakože chceme, tak prostě musím hrát tak, jak dneska, padat tam po hubách, plnit to, co nám řeknou trenéři a jedině tak můžeme hrát a nejenom na Slávy, pak i v tom play-off, že jo, protože tam taky chceme uspět a pokud budeme hrát s takovým nasazením a s takovým přístupem jako dneska, tak si myslím, že se nemáme čeho bát. Tak jo, tak ať to vyjde, děkuju za rozhovor.